Tak, tak bychom mohli začít, ne? Kolik je uchazečů? Tři. První je ten, moment, Petr Týl Miroslav. Okamžiček. Družstevní informační kancelář, kam kde co? Šajánková, soudruh náměstku. Ano, ano, já vím, Petr Týl Miroslav, ano. Už kvůli němu volali ze dvou místeček. Ano. No spolehněte se, no jistě. Ano. Ano. Tak naschledan, naschledan. Ano. Kvůli Petr Týlovi. No to, to je jasný. No, no tak. Kolik jich máme přijmout? No dva. No, tak to je jasný. No jasný, nejasný, že? Konkurs je konkurs. To je jasný. No. Zavolejte Petr Týl. Petr Týl. No. Dobrý den. Dobrý. Dobrý den. Zdravíčko, zdravím vás. Dobrý den. Vy jste pan Petr Týl, ano, že? Já jsem tak smělej. Ano. Vy se ucházíte o místo pražského informátora naší kanceláře. No to si pište. Ano, jistě pochopíte, že vám musíme položit pár otázek, že? No jistě. No, no. Jak se máte? To je dobrý. Děkuju, FF. No. No. Tak to je jasný. Ne, promiňte, ale musíme zjistit ještě vaše znalosti o Praze, že? Víte co, pověste nám o ní něco sám. No. Jako o Praze, jo? No tak o Praze, co bych vám tak povídal, že jo, o Praze. Tak Praha je krásná, ne? No, tak... Praha je stověžetá... Taky. Matička, ne? Matička, to je. Matička, no. To bylo hezký. A taky je to... Ano. Tak je to hlavní město, ne? Ano. Tak to je jasný. Já si to kruškuju. Já myslím... Že nebudeme pana Petr Týla déle trápit, no, že? Drtit, no. No a drtit, ano. Naschledanou, pane. Tak čaute. Naschledanou. Tak to je jasný, to si... No, tak já si to píšu. Návrh na přijetí, že? Petr Týl Miroslav. Tak to bychom měli. No, další kandidát je nějaký... Karásek. Já vím, já že tady mám dopis, jo, ve kterém nám ho doporučují z výzkumného ústavu turistického ruchu. Přímo? Jo. To je jasný. Jo, a taky se o něm zmínil šéf propagace. Ono to sem nepatří. No ne, on jen tak mezi řečí, že on ono netlačil. Ono to sem nepatří, ale ten Karásek je synovec manželčiny přítelkyně, která zajišťuje... našemu starému Spartě. Aha. No. Tak. No. Jo, no tak, ale... To je jasný, to. Vyzkoušíme a uvidíme, no, musíme vyzkoušet. No. Výběrové řízení je výběrové řízení. To je jasný. No. Zavolejte toho Karáska. Pepo. Ale no Pepo, Josef Karásek. Josef Karásek. Vy jste Josef Karásek, ano? Jsem ucházíte Karásek. Jste Karásek, ano. Ucházíte se o místo pražského informátora naší kanceláře, že? Jo. No, jistě pochopíte, že musíme zjistit, důkladně zjistit vaše znalosti o Praze. Jo. Jo. Tak jo. No, tak... Ahoj, pane Karásku, kolik má Praha obvodů? Čeho? Jako čtvrtí. Jo. Čtvrtí. Ale má víc. Co? Má 8, ne? 9, 10, 11. Nesprávně. 10. Já to věděl. Prahu protéká řeka Vltava, jak se jmenuje? No. Vltava, ne? To je jasný. Dobrý, Pepo, dobrý. Ještě jenom takovou...
bych řekla, no, doplňující otázečku, že kolik má Praha obyvatel? Jo, jako obyvatel. No tak Praha má hodně. Hodně. Jo, hodně. Hodně přes, mám milion, co? Má hodně přes milion. Tak, no, no já myslím, že nám to stačí, no, to že? Tady. Ano, můžete odejít, pane no, Karásku. Tak, tak poklona, poklona. No. Ahoj, no, ahoj, ahoj. No, no. Tak. Tak. Tak Karásek? Návrh na přijetí. No, to je jasný. Ano, to je jasný. Karásek, já si to píšu. Já si kroužkuju. Jo, jo, Josef. Karásek, hm? S otazníkem. No, proč s otazníkem? Teď je vidět, že zná. Konkurs je konkurs, že je tu ještě nějaký Jelínek, co když bude znát víc. A telefonoval kvůli němu někdo? Ne. Je tu nějaký psaní? Není, on se zdá, že toho Jelínka vůbec nikdo nezná. No, tak to je jasný. Ale no, jasný. No, proč se sem vůbec strachá? Budeme objektivní, že? Vyzkoušíme a uvidíme. No. Jelínek, Ivan. Jelínek. Dobrý den. Vy, prosím? Já neslyším. Dobrý den. Já mám trošku chrap. No, to je jasný. Vy jste Jelínek, ano, jasný, ano. Jasný. A vy se ucházíte o místo pražského informátora naší kanceláře, že? Jistě pochopíte, že musíme důkladně, ale opravdu důkladně zjistit vaše znalosti o Praze, že? Prosím. No to je jasný. Ale jasný. Řekni. Kolik no. má Praha obvodů? Tak. Ano. Praha má 10 obvodů od roku 1960. Předtím jich měla usnesením z roku 1949-16. Hmm. No jistě to. Co takhle? Víme. Co takhle Vltava? Řeka Vltava je tedy celkově dlouhá 435,4 km a na území Prahy je široká mezi 110 a 320 metry. Jo. No jo. No. Pane Jelínku, řekněte nám, kolik má Praha obyvatel, ale my bychom prosili přesně. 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 Ano. Praha má podle posledního sčítání ano. přesně 1,183,000 obyvatel. Okamžik. To není možný. No, to není co, no, no, já jsem se už škrtnul. Ale no, škrtnul. Je škrtnutý. Pane Jelínku, vy jste říkal, že Praha má k tomu toli těch obyvatel. 183 tisíce obyvatel. Ano. Tak nám je vymenujte.